Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český led. V minulém díle Hitler díky Mírovské dohodě ve zvoji obsadil Čechy a Moravu. Hlavně, že jsme zachránili mír. Evropa nám bude děkovat. 1. září 1939 napadli Němci Polsko. Začala druhá světová válka. V roce 1940 Hitler bleskově obsadil Dánsko, Norsko, Nizozemí, Belgii a Lucembursko. Zastavil se až ve Francii. Teď ovládám celou Evropu. Bývá Británii. Ale znovu si moje Luftwaffe. Zná to bude. Letecká bitva o Británii byla prvním německým neúspěchem. Početně slabší královské letectvo se ukázalo německé Luftwaffe ubránit. V červnu 1941 Hitler napadl Sovětský svaz, v prosinci pak císařské Japonsko zaútočilo na americký přístav Pearl Harbor na Havaji. Válka se rozjela na plnou obraz. Byla světová. Válčilo se v severním Atlantiku, v Africe i v Pacifiku. Měl teď proti svým jediného soupeře. Britský premiér Churchill, americký prezident Roosevelt a sovětský Stalin začal Hitlera brzy tlačit. Tady dostali Hitlera do smrti znepřující urážku. Druhá armáda, odvahu a druhou skupinu se teď dala do pohybu na západ. To bude jen těžko vystavit. V červnu 1944 s Američany a Britové vyhodili Normandy. Hitler byl tlačen ze dvou stran. Válka